Čau lidi, já vás vítám u nového dílu, tentokrát se zvukem poprvé a bude to na hru My Friend Pedro. Už jsem ho jednou natočil na ten YouTube kanál, bohužel teď ho natočím se zvukem, bohužel, spíš, to ho natočím se zvukem, aby to mělo a bude to celá hra vlastně. Takže hned jdeme na to. Hello, it's me Pedro, your friend. Tak, máme první zbraň, což je asi klasický klok. Nejspíš teda. Jasný. Jump, jasný, wow. Nice, tak. Look, this way, him lost head. Nice. Máme double pistolky, nebo jak se tomu říká. Tak. Ještě jsem si chtěl trošku stlumit zvuk. Ať jdu já slyšet. Tak, continue. Tady musíme takhle double. Aha. Tak. Mně to nešlo nikdy. Takhle. Já neumím udělat ani blbý double skok. Nice. Ne, tak ne. OK. Jo, nice. Tak. Is the natural. Jasně. Jo, to je roll. For fun. Tak. OK. Všecko víme. Aha. A to se mi líbí. Tak, surprise. Yes. Tak. Wow. Co oni v mě můžou střelit, že? A? Lol. To jak tam, teď tam skočím a prostě úplně. Tak to se nevychytal. Nice. Jdeme se lékárničku. To potřebujeme, máme přebyté. OK. Počkej. Počkej, to jsem nečekal. Co? Ne. Tak to jsem nevychytal. Tak, nice. Jo, tam už se nikdo nedá. Tak. Teď někoho ubodám.
Tak. Ježi, já jsem úplně zapomněl mluvit. Za to se velmi omlouvám. Já jak jdu těch her jsem takový, že úplně přestávám mluvit. Za to se fakt omlouvám. Kdyby vám to vadilo, tak já jsem takový už, bohužel. A tady už mám 0 z 0. Ne. Tak, tady si to přebyl. Tady nic nebylo, takže to jsme měli jít nejspíš dole. A nejspíš. Tak, nejspíš určitě. Smash. Tak. Takhle se to překutálíme. Minul. Ten nejlepší prostě. Jo, tady to bylo moje nejhorší, protože... Tak. Do mě stihl... počkej. OK. Wow. Tak. Nice. Zebereme lékárničku. A jdeme dál. Tak. Ajejej. Máme tu zpomalený záběr, takže to bude něco hrozného. Wow. OK. To budeme asi v dalším levelu. Jo. Protože to zpomalené. Jo, si říkám. Jaký bug. Wow. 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 Pojď, tebe s Broxnou ubodám. Ani jsi mě nestihl ubodat. Ne, proč, mami? Za co? Ne. Já jsem tady vždycky v těch propastích umíral, no, ale nevano. Bohužel. Tak. Lol. Jo, máme novou zbraň. Tak. Ubodali jsme ho, tebe taky ubodám, všechny tady ubodám, pokud mě budete štvát. No, ty máš Broxnu, že? To se ti líbí úplně takhle. Do mě takhle bodat. Tak, pojď. Tak, nice. Za chvíli budeme u konce vůbec hry. Udělám to celé na jednu, budu to tak možná ty onlineovky dělat pořád, takže to bude jenom prostě na jednu část, jakože bych to udělal, protože já můžu natáčet, jak dlouho budu chtít, no vlastně podle autorských práv můžu natáčet jenom pouhou půl hodinu, protože ještě nemám nad 10 odběratelů, že kvůli tomu, no tak ne. A teď čumte. Aha. Ty krása, když jsem střelal. Tak pojď. Tak, nice. Ale mám docela málo životu, kámo. Tak, nice. Tady všechny ubodám. Ahoj, tam už měl kulomet, tam ten. Předposlední kolo.
Všetci to mají pouhé 9. Tady neexistuje žádný chlapík, který by měl double pistolky, jo. Se ne, nejspíš, no. Nejspíš určitě. Já jsem tady ještě nikoho s double 9 neviděl. Ne, počkej. To jsem teď porušil to vždycky ho takhle probodám všecky. No, tak ten se mi nevydařil, ty zebneš tak i tak. Tak ty nezebneš, jo? OK. Dostaneš pěkně na prac. Wow. Wow. A já nejspíš umřu. Nejspíš, pokud tedy neudělám jednu věc, a to je neoléčím se, takže tady schválně zemřu. Mě teda zabije. Aha, OK. Tak to jo, no. Dlouho tě to bude bavit? Aha, dobré. Bude ti to dlouho bavit, už ti dávno uběhlo. Kolik? Ano, 8 nábojů, teď už střílíš asi tak 90, kamo. Aha, tak mě přece jen může zabít. Tak to jsem nečekal. OK. Nebudeme se smát. To je... Tak. Tak, nice. Co? Necelých 10 nábojů. Cože? Si říkám, kámo. Oni tady fakt někdo z těch debilů neměl to. Žádnou double 9, kámo. Ne. Wow, to jsem nevychytal, protože jsem dostal s tím kulometem na frac. Ahoj. Tak, jsem to vždycky dělal takhle. Nice. Tak. Wow. Proč nestřelí? Okay. Já taky. Počkej. Ten mě zabil, že? Co? Počkej, tebe tady nikdo nečekal. Kámo, ty mě vyděsil. Toho bose chci zabít nožíkem. Ano, chci zabít nožíkem. I když vím, že se mi to nepodaří, ale tak za pokus to stojí. Aha. Wow. OK. Tak, jdeme dál. Podle mě hodnocení této hry je z 10 bodů asi 5, protože přece jen tam chybí různé to správné zapracované. Třeba ten zpomalený záběr, ten se mi docela ani moc nelíbí, sice je to výhodné pro nás, ale taky je to docela i nereálné. Takže to mě nejvíc nebaví na této hře a asi bych to hodnotil jako mínus této hry. Proč 5? Je tam dalších docela hodně bugů. Právě že bugů ani zase tak ne. Bugů taky ne, má to docela dobré FPS, jak se na to tak dívám. Ale jakože přece jen ta hra je trošku jinčí než ty klasické střílečky. Je to něco podobného jak klasický DayZko a... Ne, DayZko, ne, co tady malu DayZko. Něco podobného jako klasický třeba Strike Forest Heroes, jo, to je něco podobného. Z toho bych taky mohl natáčet, ale nevím, protože Strike Forest Heroes se mi taky nezamlouvat, dal bych mu 7, ještě plus ty zbraně a obchody, že jo, to se musí. Taky ale jsou více druhů, ten My Friend Pedro, takže kdybych měl ohodnotit i arénu, tak arénu bych dal určitě na 8 bodů, protože tam je víc druhů zbraní, je tam nějak omezený výběr zbraní a takže
se mi to strašně líbí, no. Tak, proto se mi to teda líbí. Takže bych dal 8 z 10. A ještě k tomu My Friend Pedro hodnocení, tak bych řekl, že dobré. Já bych řekl, že je dobré, protože se mi to líbí, My Friend Pedro. Se dávám jenom 5 bodů, ale někdo si může myslet, že víc. Tak, ale nicméně nebudeme to zdržovat a máme už nahráno hned se podívám, necelých 16 minut, takže to znamená, že jdeme na finále, takže jdeme na to, užijte si finále a zatím. Tak, jsme ve finále, bo se máme nějakého trola a můžeme jít na to. Tak, boss je takový a tak no, nevím, tak jdeme po bossovi, doufám, že to zvládnu, jo, zvládnu, možná. Chtěl bych ho pak doborat na konci, jak bude mít strašně málo životu nožíkem, aby to byl taky nějaký zážitek. A to si určitě vezmu. Jsou to náboje vlastně, celý jeden zásobník by to měl být. A za chvíli mi dojdou náboje do M4, nebo co to je? Wow, já jsem mrtvý. Jsem možná mrtvý. Možná jsem mrtvý. Tak, pojď. Doděláme ho Broxnu. Přebíj si. Rychle. Justina Biebera. Nebo jestli to je nekončího. Tak ještě poslední rán. Ne, já myslím, že ho to už nezabije, že by... No, tak jsme ho zabili Broxnu, no. Počkej, on má nůž. Tak už nemůžu nic dělat. Ne, sežral mě ta hlava. Tak. Game over. Tyčka, jsi tam? To je jako co? Game over? Mě něco sežralo, aha. Tak jdeme na to znovu. Aspoň máme další příležitost ho sundat nožíkem. Tak jo, můžeme střílet. Je to nějaký, jestli v tvůrce My Friend Pedro, takže nevím. Měl by to být teda v tvůrce My Friend Pedro, já nevím. Boss nějaký asi z My Friend Pedro, nebo já nevím. Makej, přebíjí, jo, nice. Tak, poslední 3 rány. Tak, a jdeme ho ubodat. Nice. Aha, tak ho nemůžu ubodat. Aha, tak aspoň ubodáme. Fakt nemůžu ubodat? Můžu! Dobré. No, tak jsme ho ubodali. Mission complete. Tak to nejspíš půjdu renderovat. A victory, prostě. You win! Vyhráli jsme to. Tak, to by bylo pro dnešek vše. A uvidíme se u nějakého dalšího dílu a čau.